Tak já se jmenuji František Řezáč, jsem tady po třetí. Ty minulý 2 roky tak jsem tady měl takový hrozně poučovací přednášky, takový vzdělávací, přemoudřelý. Teď bych to chtěl trošku změnit, zase to vzít z jiného konce, takže jsem chtěl povídat o věci, která mi dělá prostě čirou radost. Je to takový můj side projekt. A kromě toho, že bych se chtěl podělit o tu radost, tak bych taky, jak jsem říkal včera, chtěl trošku naverbovat někoho, přesvědčit, jestli by se do toho někdo nepustil se mnou, protože si myslím, že to je krásná oblast vybití s velkým potenciálem. Idea tady, nebo základ tady toho nápadu přišel, když jsme si se ženou koupili baráček, respektive já se teďka polovinu dvojdomku, tady, jestli to vidíte teďka tu myš, abych radši měl teda laserový ukazovátko, ale snad to nějak zvládnu. Jo, to je dobrý. Tady tu půlku toho dvojdomku a já jsem v tom dneska viděl příležitost splnit si takovou touhu dávnou někam instalovat nějaký solární panely, ať už termální nebo fotovoltaický. Jsem si říkal, teď mám konečně střechu pro sebe, tak můžu si tam naplánovat, že tam někam dám nějaký panely. Tak jsem oblídnul situaci, kouknul jsem se na leteckou mapu a zjistil jsem, že vlastně nevím, kam bych je dal. Vidíte, že ta pozice je jako velmi špatná, jich je jako standardně z mapy jako dole. Takže orientace je taková jako východozápadní. Navíc jsou tam nějaké přístavky, které dost jako zesložitují geometrii celé té střechy, takže já nevím, co kde stíní, co kde bude jako osvětlený, co nebude. V podstatě jediný, co mi z toho jakoby při prvním pohledu vycházelo, je, že by se to dalo dát na garáž. Ale to, co tam jakoby není vidět, je to prostorové uspořádání, že ta garáž je o jedno patro jako nižší než ten barák, takže jsem zase jako nemám představu, kdy kam bude svítit. Je dobrý, že na seznamáckých mapách se můžete přepnout do 3D pohledu, že můžete si prohlídnout celou tu scénu jako ze všech stran, získat nějaký prostorový vztahy. Ono to jakoby vlastně moc nepomůže v tom, abyste věděli, kdy co je zastíněný, ale třeba vám to může říct, že kousek od toho jako třeba 60 metrů, takže to jakoby podvědomě to neberete v potaz, ale ono 60 metrů od toho je řada paneláků, které jsou na vyvýšeném místě a jsou vysoký. To znamená, že vlastně ani nevíte, jestli náhodou na to nebudou vrhat stín v nějakých podmínkách a tak dále. Je zase jakoby nevíte moc, jako nezískáte moc víc jako informací. Tak jsem googloval, našel jsem, je na to aplikace, překvapivě. Provozuje ji naprosto fantastická instituce IPR, Institut plánování a rozvoje Prahy. A v této aplikaci, respektive webové stránce, si můžete nasimulovat na 3D modelu Prahy osvit v zadaný čas a v zadaný datum. Tak jsem to vzal, to je jako super. Tak jsem si začal prohlížet, jak to u nás vypadá v různý časy. Tak vidíte jako ráno, krásně. Už jsem se díval konkrétně na tu garáž, protože tam jsem o tom začal přemýšlet. Garáž je osvětlená hnedka od rána, pěkně, 7:30. Poledne, osvícený úplně všechno, nádhera, večer, zapadá slunce a pořád je osvícená jako garáž. Tak super, garáž, ideální umístění. Samozřejmě chyták je v tom datumu, když se podíváte, tohle je nejdelší den v roce, kde je slunce nejvýš, tak když se podíváte na druhou stranu toho roku, tak tohle je prosinec. Vidíte, že ráno, ono to není moc vidět tady, tak vám to popíšu slovně, prostě ráno na to vrhá stín, na tu garáž ten můj vlastní barák. O hodinu později se tam prodlouží stín z těch paneláků, který jste viděli předtím na tom 3D modelu. V poledne se osvětlí jako kousek té garáže někde v rohu a na večer už se tam zase dovleče stín z baráku, který jsou na druhé straně. To znamená, že v prosinci je to jako téměř nepoužitelný. Co jsem se dozvěděl? Zase v podstatě nic, protože jako vím, že v ideálních podmínkách nebo v létě je to osvětlený, v zimě to není osvětlený, ale neznám jakoby poměry, neznám procentuální část jako světlý části dne, kdy ta garáž je jako osvětlená. Nebo respektive jakákoliv plocha na tom našem baráku.
Co já bych si jako ideálně představoval a našel jsem, že v tom jako nejsem sám, našel jsem několik paperů, který by říkali, že by bylo dobrý to mít. Tady to zase není moc dobře vidět, ale že by bylo dobrý mít jakoby aplikaci, která by počítala v podstatě nějaký histogram osvětlení zástavby a vykreslovalo by ho v podobě nějaký heatmapy, abyste se prostě koukali na svou stavbu a viděli, jo, sem se vyplatí jako dát nějaký sběr energie a sem se to prostě jako nevyplatí, protože tady to v průběhu roku prostě nesvítí. Tak, našel jsem teda ty papery, které o tom mluvili, že by to bylo dobrý, ale nenašel jsem žádný aplikace, které by to skutečně dělali, což bylo jako pro mě docela překvapivý, ale začal jsem se pídit jakoby dál po nějakých zdrojích a přišel jsem na to, že ta skvělá instituce IPR ten 3D model Prahy poskytuje jako open data. A že v tom není sama, dělají to i další města, myslím, že i Brno a nějaký další. A že si opravdu můžete stáhnout ze stránek open data kompletní model zástavby v Praze. Což je jako naprosto fantastický. Jestli vám nedochází potom jakoby možnost aplikace, tak je to jako nekonečný, má to nekonečnou možnost aplikace. A to je jakoby výzva. Jak jsem se hnedka začal říkat, no tak já si to udělám sám, já si prostě stáhnu 3D model, naloudu do OpenGL, nechám na tom vypočítat stíny, udělám 10 000 vzorků, vykreslím to do GBufferu, seberu GBuffery, zprůměru je, vytvořím texturu a vykreslím texturu. Lehký jako facka, že jo? Tak jsem to začal dělat, bavilo mě to a skutečně asi o půl roku později jsem měl něco, co... A teď to vůbec není vidět, tak to je super. Ne, to je v pohodě. Tak musíte mi věřit. Je tam obrázek, který vypadá jako zhruba jako osvětlené město, nebo jako město, na kterém je vidět, co je osvětlený, co není osvětlený. A... Já jsem byl jako relativně spokojený. Takže jde to, je to super, ale současně s tím teda, že jsem si uvěřil, že to jde, tak jsem zjistil, že abych dosáhl tohohle cíle jako opravdu do konce, tak by to vyžadovalo vyřešit ty notoricky nejobtížnější problémy ze všech podoborů informatiky, fyziky, astrofyziky, etc., etc. A já v podstatě, těch je jako nekonečně, já bych tady chtěl, dokavať mi čas dovolí, jich probrat jakoby pár, co stihnu, to stihnu. A trošku vás namotivovat, jestli byste nechtěli do toho potom se mnou. Tak, první věc, vůbec naloudovat ty data, který máte, dostanete 3D data, naloudovat je do toho OpenGL. Je jeden z nejtěžších problémů, který si vůbec dokážete představit, protože souřadnicový systém OpenGL je krychle od -1 do 1, zatímco souřadnicový systém oficiální České republiky, kartografie České republiky, je nějaký křovák, nebo se mu říká křovák. A jestli jste někdy na škole chodili okolo transformace souřadnicových systémů, tak víte, že to je jako jedno z největších pekel geometrický matematiky. Takže jako první problém vůbec ty data naloudovat. Když máte jako naloudovaný, tak, nebo respektive když už víte, jak je naloudovat, tak potřebujete vybrat, jaký data vlastně naloudovat. Že máte ty desítky, možná stovky tisíc objektů z toho 3D modelu Prahy, a potřebujete jich vybrat pár do té své scény pro okolí toho baráku, který jakoby chcete vyobrazit. A zase, když, jestli si vzpomenete na školu, tak vybrat prostorově geospatiálně nějakým způsobem ohraničenou scénu je jako minimálně pomalý. Jestli ne jako těžký, tak je to pomalý. Tak. Naštěstí v tomto mi hrozně pomohla jako PostGIS, což je v podstatě rozšíření PostgreSQL pro geografické data. To znamená, že to, co jsem tady říkal, nedělám nějak úplně jako ručně, ale je to série nějakých transformací, které jsou předpřipravené, kdo to zná líp než já.
Další věc, kterou už ale jako bohužel mi někdo, už mi dochází čas, tak já dořeknu tuhletu a pak skončím, se kterou už mi někdo jako nepomůže, je to, že 3D modely mají takzvaný normály. Jestli asi se orientujete trošku v grafice, tak ty trojúhelníky nebo jakákoliv plocha v 3D prostoru má takzvaný normály, které jsou právě důležitý k tomu osvětlení nebo k výpočtu toho, jak je to osvětlený nebo ne. A ty geografické informační systémy většinou v podstatě nezajímají trojrozměrný data. To znamená, že těm jsou tady ty normály úplně ukradený. A když si teda jako vezmete z geografického informačního systému nějaký trojrozměrný dato, tak on vám ho prostě nějak jako zmrší, protože jako vlastně tam je informace, která jeho nezajímá, a tak vám ty data dá bez těch jakoby správných normál. To znamená, že bylo potřeba, nebo je potřeba opravovat normály toho trojrozměrného objektu. Na což je zase nějaký krásný algoritmus, který je jako pekelně složitý, je založený nějaký jako velký matematice. A je to v podstatě zase jenom první počáteční krok k tomu, abyste mohli dělat to, co jsem si vytyčil jako nějaký cíl. Tak. Já můžu vykládat strašně dlouho, došel mi čas. Strašně rád se pobavím o dalších věcech, pokud budete mít zájem.